Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu označenou P, prázdný obdelník. Začínáme prvním cvičením. Vidím, že zde takové delší zadání. Pojďme si ho přečíst společně. Tak prosím, jdeme na to. Říkej, vytleskej, přečti a označ oválem. Ano, to, co vybereme, dáme do oválu. Dobře, připravíme se na tohle cvičení interaktivním cvičením. Tak, poslouchejte. Jo, připravte si čtyři pastelky, to bych zapomněl. Dobře, tak, dobře poslouchejte. Pórek. Slyšeli jsme slovo pórek. Třeba pomocí vytleskání rozdělte na slabiky. Pórek. Čím začíná? Jakou slabikou začíná slovo pórek? Tak a zvedněte pastelku. Výborně. Slabiku po máme v zeleném rámečku. Ve vašich rukou vidím zelenou pastelku. Tak víte, jak to budeme dělat? Dobře. Jedeme dál. Pořádně poslouchejte. Sešity. Slyšeli jste slovo sešity. Tak. Dělíte na slabiky. První slabika, pastelka. Se, ty, se. Penál. Penál. Pe. P. Pe. zelená. Sáně. Pozor. Sáně. Sáně. Pomeranč. O, no, to je náročnější. Pomeranč. Po. Modrá pastelka. Lopata. Lopata. Lo. Výborně. Tak připravili jsme se na první cvičení. Jak to ještě budete dělat? Řeknete si, co je tady na obrázku, rozdělíte na slabiky, podíváte se na výběr a dáte do oválu tu slabiku, kterou to slovo začíná. Rozumíte? Výborně. Prosím, přerušte si video, celé cvičení vyřešte, no a potom se vraťte, protože si porovnáme řešení a ještě jedno interaktivní cvičení. Tak, držím vám palce, ať vám to jde. výborně. Tak, sliboval jsem porovnání řešení, tak se na to podíváme. Pomeranč. Pomeranč. Po. Máte? Výborně. Tohle je pásek. Pásek. Pá. Tak, zkontrolujte. Pero. Pero. P. Pe. Máte? Výborně. Papoušek. Papoušek. Pa. Výborně. Tak, kontrolu máme za sebou. Mám radost, že se vám to vedlo. No a co dál? Ano, tak buď si vezměte ano, tu tabulku s testíracím fixem a nebo mě budete jenom na, diktovat a ukazovat písmena. Záleží na vás. Co je tady? Ano, pavouk. Je jeho první slabika. Pa, vouk. Pa. Tak, jak složím slabiku pa? Jaký je tam motýl? Motýl p. Přiletí na kytičku. Krátké nebo dlouhé? Jo, to mě musíš říct. Krátké a. Pa. Složil jsem slabiku pa. Tak, co tady? Kdo máte tabulku? napište tu první slabiku. A kdo ne, tak nejdřív motýl. Aha, je to penál, takže P. Motýl P přiletí na kytičku E. Jo, teď si vzpomenout, jak se ta zeleně jmenuje. Ano, správně. Porek. Takže skládáme po motýl a ukaž mi kytičku. Porek nebo porek? Aha, dlouhé o. Děkuji, že jste mi to ukázali. Jedeme dál. Mhm. Skládáme první slabiku slova pánev. Chválně jsem to protáhnul. Jo, kdybych tam dal krátké, koukejte se, ani by to tam nedrželo. Šup. Je to pánev. Dobře, stíháte i vy, co píšete na tabulku? A jestli ne, tak si to vždycky přerušte. Dobrý. Mhm, tak to znáte. Pomeranč. Po. Fajn. Řekněte, a na... řekněte mi slabiku. Mm -hmm. Děkuji. Takže teďka to nebude pasek, ale pásek. A ještě jedno si dáme. To víte, ano, P. Jako pero. Výborně, já si myslím, že tohle cvičení jsme probrali velice důkladně.